Jsou média mocnější než právo? To nám prozradí advokát Aleš Rozehnal, který je mým dnešním hostem ve studiu Legal One v Praze na Děkance. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, v čem spočívá moc médií? Moc médií spočívá v tom, že vtiskává obyvatelům nikoli to, co by si měli myslet, ale vtiskává jim to, o čem by měli přemýšlet. On jim vlastně říká, co je důležité ve společnosti a co je méně důležité. A potom samozřejmě to, co je více důležité z hlediska médií, se stává i více důležitým z hlediska občanů a stává se z toho i vlastně politická agenda pro politiku, ale i následně právo. Takže média nám určují to, o čem bychom měli přemýšlet, my tomu dáváme větší váhu, větší význam, to potom přenášíme do světa politiky a to se vlastně odráží zase zpět, protože i politici, protože jsou nuceni více uvažovat o věcech, o kterých uvažují média, o kterých uvažují občané věnovat jim větší pozornost, připravovat jim příslušnou právní regulaci a na, aby nacházela vlastně odraz i v politickém životě. A jsou dnes mocnější stará média jako televize, noviny, rozhlas nebo nová digitální média jako sociální sítě, podcasty, internetové televize? Já myslím, že tady to musíme rozlišit. Stará média nemají všechna stejnou váhu. Co se týče tiskových médií a rozhlasu, to je vidět, že tady ten jejich informační dříve monopol do, mí, do určité míry upadá. Náklady tiskových médií všude na světě svým Kuázi jdou neustále dolů, stejně tak poslechovost rádí. Tady je vidět, že role těchto médií bude čím dál tím menší a menší a zřejmě bude muset... Najít úplně nějaký nový model financování, model, nový model fungování a vůbec přežila. Protože ta tisková média, zvláště deníky, vycházejí jednak příliš často, aby dokázali zhodnotit nějakým analytičtějším způsobem, co se stalo, a zároveň příliš pozdě. Protože všechno, o čem píšou, už jsme se přečetli den předcházící na digitálních médií. Nicméně televize, jakožto elektronické médium, které bychom mohli zařadit do toho. Do toho Mezi ten starší mediální typ má stále velký význam. A podle těch průzkumů, které jsou přibližně, eh, přibližně polovinu informací, vnímají občané a obyvatele vůbec právě z televize. A samozřejmě tu druhou polovinu potom vnímají z, z digitálních médií, zejména ze sociálních médií. Tady vidíme, že vlastně digitální média, a potom sociální média a televize, jsou v podstatě rovnocené v tom. V té své moci a v tom, do jaké míry jsou schopni šířit informační zpravodajství mezi, mezi své recipienty. Ve své nové knize Média, etika a právo píšete o mobilním telefonu, jako o předmětu, který je teď nejdůležitější pro právě přínosy informací. Myslíte si, že opravdu to tak je? Že no, ten, mobil... ten mobilní telefon vlastně způsobil to, že my s médii trávíme. Větší část dne, větší část života, kdy jsme v dělém stavu. To znamená, že s ním, tím mobilním telefonem trávíme daleko víc než se svou rodinou, než trávíme v práci, než trávíme při zábavě. Z tohoto důvodu je ten mobilní telefon naprostou novinkou, naprostým převratem v těch, jednak v přijímání informací, jednak vytváření sociálních sítí. Takže my jsme vlastně díky mobilnímu telefonu neustále připojeni, neustále jsme kontaktu jednak s ostatními uživateli sociálních sítí a jsme neustále příjemci těch, těch informací. Takže to je naprosto zásadní změna v tom, jak my vlastně informace a média vnímáme oproti tomu, co bylo předtím, než se ty mobilní telefony tak masově rozšířily. Co znamená princip otevřené justice? No, princip otevřené justice znamená to, že by ta justice měla fungovat na princip otevřenosti neměla by být tak zapouzřená, jako je v současné době, což znamená, že když nějakým způsobem rozhoduje, tak by mělo být to rozhodování transparentní a zároveň by to rozhodování mělo být, mohlo být vystaveno otevřenou kriticismu, dialogu, diskuzi a ne tomu, čemu jsme vlastně teďka svědci, svědky, že Nějaké rozhodnutí je vydáno, ta veřejnost mu příliš nerozumí a soudci odmítají o něm diskutovat, protože říkají, že vše, co jsme chtěli říct, je uvedeno v tom odůvodnění a už nemáme zapotřebí vlastně to jakoli dále komentovat. Což je, myslím, relativně špatná cesta, protože soudní moc je jedna ze státních mocí a je naprosto běžné, že my kritizujeme moc zákonodárnou, kritizujeme moc výkonnou, ale vždycky, když dojde na kritiku té moci soudní, tak soudci a politici říkají, podívejte se, tady už ta kritika musí skončit, protože vy podkopáváte vůbec důvěru v ten soudní systém. Ale o tom to přece není. Pokud je ta kritika, kriticismus zveden v dobré víře, nechce skočen podvrtávat, nahlodávat ten soudní systém, tak ta kritika by měla být přítomna a právě s justice by k tomu měla být otevřená. A co by tomu pomohlo, aby byla ta justice otevřenější? Tak mělo, určitě by tomu pomohlo, kdyby se zpřístupnila více ta jednání, která dneska, o které veřejnost v podstatě nemá příliš zájem, tak aby se zpřístupnila veřejnosti a jinak aby soudci sami více šli do veřejnosti a obhajovali ty svoje kroky, ta svoje rozhodnutí, která, která, činí. Tak jako ministr chodí do parlamentu, obhajuje návrh zákona, který předkládá, popřípadě chodí do televizních diskuzí a a obhajuje tam t, příslušné kroky, které činí, tak něco podobného si myslím, že by měla dělat i justice. A souvisí s tím i digitalizace justice? Určitě samozřejmě digitalizace ve všech aspektech přispěla k větší transparentnosti. Vidíme že například, co se týče třeba místních samozpráv, tak, které si dříve hospodařily relativně dosti neprůhledně, tak vzhledem k té digitalizaci i to vtahlo, způsobilo vyšší zájem Občanů té dané obce o, o ty konkrétní problémy dané obce. Takže vidíme, že ta digitalizace a, a transparentnost a otevřenost jdou ruku v ruce. A má tedy justice komunikovat veřejnosti, co dělá i prostřednictvím nových digitálních médií? Určitě, protože jestliže je faktem to, že naprostá většina, naprostá většina lidí, naprostá většina uživatelů zákazníků justice v podstatě přijímá informace prostřednictvím sociálních médií a prostřednictvím digitálních médií, tak je, myslím, naprosto nezbytné, aby justice komunikovala s veřejností právě prostřednictvím těchto médií. Ale tím si nemyslím, že by to mělo být vyčerpáno jenom to, že, že nějaký soud má mluvčího, ten poskytuje takové ty, takové ty bezbarvé zprávy, které nám toho moc neřeknou, ale například pokud je nějaký rozsudek, který přivolává zájem veřejnosti, tak si myslím, že by se mohla konat tisková konference za přítomnosti toho soudce, který ten rozsudek vydal, který by v několika bodech ten svůj rozsudek objasnil a třeba i obhájil. A komunikoval jste někdy tady tuto myšlenku s někým z vedení, kdo by k tomu mohl říct, že takhle by to taky mohlo být někdy do budoucna? Já o té otevřenosti justice mluvím už asi do 20 let. Říkal jsem to i různým funkcionářům, ale myslím si, že v současné době ta mentálně na to naši soudci ještě nejsou připraveni. Jsou média mocnější než právo? Já myslím, že na média i na právo je potřeba nahlížet jako na prostředek moci. A zatímco právo je jako prostředek moci vykonáváno, právě nebo používáno právě tou mocí výkonou a mocí soudní, tak média jsou využívány vlastně těmi vydavateli, vysilateli anebo provozovateli digitálních médií. Když se podíváme na tu, na, na tu rozložení té moci, tak už odedávna je, jsou média označovány jako čtvrtá moc nebo čtvrtá velmoc, tak zcela jistě významnou moc ve společnosti hrají a ta moc je čím dál tím větší a větší. Když se podíváme na fungování digitálních médií, a zvláště potom sociálních sítí, tak tam vidíme, že to dokonce moc, o které my moc toho nevíme. Nevíme, jak vlastně funguje, nevíme, které zprávy jsou multiplikovány, které jsou naopak potlačovány, jak jsou vybírány, jak jsou selektovány. A e, vzhledem k tomu, že o tom nic nevíme, ta moc je velmi netransparentní, tak je i potenciálně znaužitelná. Což může být skutečně problém, protože zatím to tak vypadá, že možná ty provozovatele digitálních médií mají zájem pouze komerční, pouze finanční, ale jakmile začnou mít i zájmy i politické, tak celé jistě budou schopni ovlivnit to, to politické klima v zemi, a následně politický vývoj země, a potom samozřejmě i ten svět, svět politiky. Mohou média ovlivňovat soudní rozhodování ve sledovaných kauzách? Doufujeme, že ne, doufujeme, že tomu tak není, i když si myslím, že to zrovna to vyžaduje vysokou míru integrity toho soudce, aby odolal tomu často neobjektivnímu a naprosto nekvalifikovanému mediálnímu tlaku. Protože my tady vidíme, že se často vytvoří nějaký obraz o nějaké, o nějaké kauze, ten je povětšinou dán tím, kdo ty informace zpočátku z vypustí. E, tento obraz je do určité míry nekriticky převzat a potom, když to rozhodnutí nezapadá vlastně tohoto obra, obrazu, tak veřejnost si říká, podívejte se, my neumíme se vypořádat s těmi velkými, kauzami korupčními, nebo si neumíme bojovat s tou velkou kriminalitou, na to je ta naše justice krátká. A někde často se vlastně ty média nemají takovou reflexe, nebo sebereflexe, aby si se řekli, ale my jsme od, ní od začátku refilovali špatně. A ne, že by to soudní rozhodnutí bylo špatné. Ale samozřejmě dovedu si představit, že Soudci musí být v těch mediálně sledovaných kauzách pod mimořádně velkým tlakem. Jsou to také lidé, že jo? takže jsou určitě ovlivňováni svým prostředím. Nicméně, já mám takový pocit, že to zatím to u nás funguje dobře. Tolik advokát Aleš Rozehnal. Děkuji vám za rozhovor. Také děkuji. Pěkný den.